Takže ahoj, tady je zase Kosmik z malého knižního vesmíru. Tohle je další druhý video do projektu Týden s knížkou. Točím ho tentokrát v pondělí a to hlavně proto, že jsem měla svaťák před maturitou. Potřebovala jsem se učit a připravovat se na obhajobu, kterou jsem měla dneska. Obhájeno za jedna. Jsem psala maturitní práci. Tam aspoň nějak nesedí dneska. A takže jsem se potřebovala připravovat, takže na nějaké točení jsem neměla popravdě ani ne tak čas, jako spíš náladu, protože potom, když jsem skončila, tak už jsem byla fakt vyžitímaná, byla jsem ráda, že nemusím o chvíli nic dělat, takže jsem si šla buď pohledovat na nějaký film, nebo jsem si šla číst, nebo si dát jako voraz. Nechtělo se mi moc nic točit, ale dneska jsem si říkala, že už bych to měla udělat, protože ani minulý týden nebyl týden s knížkou, protože jsem byla na veletrhu v Praze. Určitě bude nějaký report, nějaký video, jak se mi tam líbilo, ukážu vám knížky, co jsem si přivezla a tak. Každopádně video je dneska, nějak další bude klasicky zase příští neděli, tak jak bych to chtěla dělat. A budu se snažit ty neděle nějak dodržovat a vždycky vám tak něco říct, zhruba co čtu, nebo tak. Teď vám teda ukážu knížky, co jsem za tu dobu přečetla, co jsem rozečetla a co hodlám číst. Ještě možná tenhle týden uvidím, jak to všechno bude, možná až příští týden, ale stejně vám to ukážu. Možná vám ty knížky budu v neděli ukazovat znova, ale tak to je asi jedno. Každopádně, dočetla jsem Dlouhý pochod od Stephena Kinga. Tu knížku jsem měla počenou z knihovny, takže už jsem ji musela vrátit, takže tady sebou nemám. Každopádně recenze je na blogu, takže si ji můžete přečíst. A bylo to úplně super čtení, fakt moc doporučuju. Vím, že Roda si tu knížku kupovala na veletrhu, protože jsme se o tom nějak bavili, já jsem tu knížku doporučovala, takže jsem ráda, že si ji koupila. Doufám, že si ji bude líbit stejně jako mě, myslím si, že jo. A dál jsem dočetla Kostičas od hostů. Tohle byl jakýsi dárek, když jsme byli s hostem na obědě a u nich v redakci se podívat na tak. Takže to, co jsme tam byli, tak jsme měli knížku asi o 14 dní dřív než všichni ostatní. Takhle v papíru teda, jinak jsme ji dostali už asi měsíc předtím v PDF-ku, takže jsem měla dočtenou v počítači, ale pak jsem byla ráda, že ji můžu dočíst takhle pěkně v papíru. Tu jsem dočetla někdy včera nebo předevčírem, takže recenzi se budu snažit napsat nějak brzy. Teď mám ještě dost volná, protože na zbytek ústních zkoušek jdu až v pátek. Takže do té doby bych chtěla ještě si trochu počíst, dopsat nějaké články, natočit třeba ještě nějaký video, tak. Takže to je prostě čas. A pak jsem dočetla Bubble, což je recenza pro knižní klub. A jsem hrozně ráda, že tady tu trilogii mám, že ji mám celou, že jsem ji mohla číst. Tahle třetí díl je super, konec je naprosto báječný a výborný je to i v jedné věci, protože právě autor Anders de la Motte byl na veletrhu na Světě knihy, kde ty knížky podepisoval, takže já jsem se je nechala všechny tři podepsat, proto zbylý dvě se mi teď nechce líst, protože je mám až někde nahoře v knihovně, co mám daný série. Každopádně tady mám takhle kartičku od něj podepsanou, no jsem to dost vlastně, ale to vidíte. Takhle, jo, on je to fakt fešák. Nechávali jsme se s ním s dalšíma holkama, blogerkama vyfotit, takže je někdy na Facebooku určitě i fotka, a takhle mám knižku podepsanou. Recenzi na Bubble plánu taky napsat ještě snad tenhle týden, abych tam neměla nějaký resty. Takže to je Bubble.
Tohle série je absolutně úžasná, takže to určitě jděte, myslím si, že se to bude líbit každému. Tak, a teď tu mám knížky, které mám momentálně rozečtený, a to je knížka Elé. Tu jsem začala číst dneska odpoledne. Je to zlouká knížka, takže to čtení jde fakt snadno. Už jsem někde v půlce, tady v záložku, tady. A dost mě to baví, já už jsem od fotoaparátu jednu knížku četla, hodně se mi líbila. Ten jeho styl psaní mi dost sedne a LF je fakt úžasný. Alespoň zatím mě to baví, doufám, že v té druhé půlce se to nějak nepokazí. A jsem ráda, že si od něj můžu přečíst něco dalšího. A myslím si, že si třeba na léto, ať budu fakt po zkouškách, jestli teda úspěšně odmaturuju a budu fakt spoustu volna na čtení, tak si od něj v knihovně něco půjčím a přečtu si něco dalšího. Pak čtu paní Hemingwayovou, tam jsem skoro na začátku, protože to nečtu tak dlouho, ale chtěla bych to snad do té neděle dočíst. Dost mě to baví, je to hodně zajímavě napsaný a já mám Hemingway hrozně ráda, takže jsem ráda, že tu knížku mám, že ji můžu recenzovat, protože se aspoň dozvím něco o jeho životě, o těch jeho manželkách, on měl celkem čtyři, a že se můžu dozvědět, jaký to byl vlastně člověk. A je to taky trošku z mého pohledu, trošku jinak snad napsaný než nějaký zdlouhavý, nudný třeba životopisy nebo tak. Je to psaný trošku románovým způsobem, takže je to fakt čtivý. Zatím mě to dost baví a doufám, že to brzo dočtu a budu to moc recenzovat, protože je to fakt super knížka, která mě hrozně baví. A jako poslední rozečtenou knížku tu mám Za soumraku od Stephena Kinga. Jsou to vlastně povídky, teď mi tam dopadla ta záložka. Jsou to povídky, které on dost píše. A co k tomu říct, je to King, takže mě to baví, je to skvělý čtení. Už jsem někde v půlce zhruba. A je to úžasný, ne všechny ty povídky jsou klasicky hororový, některé jsou spíš thrillerový nebo takový jako vydeptávací, takže jsou to zajímavé jakoby změny. A je to úplně super, navíc má fakt krásnou takovou mystickou obálku. A je to teda knížka z knihovny, protože teda tyhle ty povídky doma nemám, ale ráda bych si je nějak pořídila. A je to King, no, k tomu prostě není co dodat. To super. Tak, a teď tu mám tři knížky, které bych chtěla začít číst. Tou první je Čaroprávnost od Terryho Pratchetta. Já jsem četla první dva díly ze Země plochy, pak jsem od toho trošku upustila, četla jsem žánrově trošku jiné věci, měla jsem v té době pak spoustu recenzáků a tak, takže jsem se Země ploše nevěnovala, ale strašně mě to baví, je to strašně vtipná fantazie, s hrozně pěkným dějem, takže když jsem byla v knihovně, tak jsem si půjčila právě třetí díl. A ono to není tak úzká knížečka, navíc je to paperback, takže je dost tahounka. A chtěla bych se do ní pustit co nejdřív, protože Terry Pratchett je úžasný spisovatel, který vytvořil něco, co jsem do té doby ještě nečetla. Svět, který mě hrozně baví. A jsem zvědavá, jak se osudy těch hrdinů budou vyvíjet dál. Jaké nové postavy tam třeba přibudou. A tak, takže jestli jste nečetli nic ze Země plochy, tak určitě doporučuju. Je to fakt super fantasy, dokonale propracovaná. Nebudete se u toho nudit, navíc je to vtipný. A není to taková ta klasická fantasy, kterou mnozí z vás znají, je to hodně něco jiného. Takže doufám, že to rozečtu brzo. Pak tu mám recenzní výtisk od Galatei, a to jsou Pouta.
Tahle knížka už mi tady leží docela dlouho, ale já jsem se do ní moc nepouštěla právě kvůli učení, navíc ona je docela tlustá, takže jsem to nechtěla teď v tuhle chvíli moc rozečítat, protože jsem viděla, že bych se jí nemohla věnovat tak, jak bych chtěla. Ale teď už to snad bude všechno v pohodě. Navíc, jestli dopadne ten pátek, tak bude strašně moc času na čtení. Takže do té bych se chtěla prostě taky brzo, obálka je super, anotace vynikající, takže doufám, že mě to bude bavit. A jako poslední knížku mám Jak jinak než Stephena Kinga. Tentokrát bych se chtěla pustit do Kuča. Tuhle knížku zrovna vlastním, je moje. Nemám půjčenou z knihovny. Takže na ní až zase tak jako by nechvátám, ale mám stažený film, který bych docela ráda viděla. A protože Kujo není zrovna moc tlustej oproti jiným Kingovkám, tak si myslím, že by to mohlo být super, když si ty Kingovky jsou super, co si budeme povídat. Ale chtěla bych se do toho pustit, abych si to mohla přečíst a rovnou si pustit i film. Tak a navíc jsem tenhle příběh mám zálož už hrozně dlouho. Navíc tuhle knížku mám i namluvenou na audiovce, mám ji staženou v počítači. Takže bych pak chtěla zkusit i tu audiovku, abych zjistila, jak je to namluvený, jak je to zpracovaný a podaný trošku jinak. Takže by pak mohly být vlastně tři recenze na Kuča, na papírovou knížku, na audio knížku, na film. Takže se každopádně máte na co těšit a doufám, že se do toho brzo pustím. Mám navíc takovýto hezký, starý, úplně původní vydání, za což jsem hrozně ráda, protože těch prvních vydání si jakoby, nebo těch prvotních vydání si vážím jakoby víc než těch novějších. A i když je jakoby stará, používaná, protože je z nějakého prodeje, protože z databáze, má zažloutlý ty stránky a tak, tak je to Stephen King, je to super příběh rozhodně a myslím si, že číst knížku Vopsovi, co má vzteknu, bude fajn. Takže na to se hodně těším, takže to bych chtěla začít taky něco číst. Tak, jo, a teď mi to spadlo všecko. Nic. To by bylo pro dnešek všecko. Zítra určitě přibude minimálně jeden článek a chtěla bych natočit nějaký video. Buď to teda bude nějaké povídání o veletrhu, kde vám teda ukážu, co jsem si pořídila. Teď, když nad tím tak přemýšlím, tak to možná skloubím spíš s knižním lovištěm, který taky připravuju. A každopádně nějaký článek bude zítra určitě, uvidím, jak se mi bude chtít do nějakého videa. A v týdnu ještě pro vás si určitě něco připravím, to se nebojte. A co říct ještě, všem vám hrozně moc děkuju za sdílení, za komentáře i za nový odběratele, který přibyli docela rychle. Doufám, že ještě nějaký přibudou. Doufám, že vás tady ty moje vykecávačky a videa baví. A zachovejte mi přízeň, já jsem ráda, že chodíte na můj blog, že se koukáte na moje videa. Jsem ráda, že komentujete. Tuhle mi zase přišel od jednoho kluka e-mail, že zjistil, že čtu hodně Stephena Kinga, tak jestli bych mu mohla něco doporučit, protože od něj četl tuším zatím jenom dvě knížky, říkal. A mě tohle to vždycky hrozně potěší, když se mi takhle někdo ozve a chce se se mnou bavit o těch knížkách, nebo chce, abych mu třeba poradila, jako to bylo v téhle situaci. A strašně si toho vážím a já vlastně díky vám vidím, že to není zbytečná práce, to, co dělám, že ten čas, který tomu věnuju, je nějak zúročený, že vás to baví, se na to koukám, že vás baví číst ty moje články a tak. A tak doufám, že vás to bude bavit i dál, že vás nezačnu nějak nudit a budete dál chodit na můj blog, nějak zapojovat nějaký vám ještě jednou moc děkuju. Tímto se s váma loučím. Mějte se krásně, užijte si sluníčka, protože je fakt nádherný počasí, je teplo. Takže já si plánuju, že zítra, když budu ještě pořád to volno, takže si budu asi číst a učit se na zahradu. A možná skočit do bazénu, jestli bude teplo. A
A otevřeli u nás nový stánek se zmrzlinou, takže tam plánuju dojít a ochutnat, jakou mají. Abych to otestovala a věděla jsem, kam už chodí v létě. Tak jo, to by bylo zatím všecko, myslím si, že jsem toho nakecala už dost. Takže se mějte krásně, hodně čtěte, třeba mi napište, co zrovna teď čtěte, jestli vás to baví. Já se ráda nechám inspirovat a mějte se krásně.